Sokem Kosmasu se jdeme podívat na debatu o české literární kritice, kterou pořádá Ústav pro českou literaturu v poměrně slušném vedru. Ty otázky, které tam budou, asi ty dvě hlavní jsou, jestli vůbec nějaká česká literární kritika ještě existuje. To je taková věc akademická, no ale potom praktická, jestli vlastně ta literární kritika ještě k něčemu je čtenářům a jestli se třeba podle ní nějak orientují. Tak vlezeme do sauny a pokusíme se odchytit pár lidí, kteří prostě literární kritiky píšou a zeptat si to. Celá řada kritiků, jak si nemá kde vyrůst, nemá
tom prostoru je příliš málo na to, aby jak si víc lidí psalo, ta literatura dostávala větší prostor, více se dostávala do povědomí, tak samozřejmě s tím souvisí i to, že titulů je mnoho a naopak na jedné straně a na druhé straně tak si k tomu prostoru ve reflexi literatury už tolik není. No, já při vší solidaritě a úctě k Pavlovi, to říká trochu tak mírně, tak já úplně s tím nesouhlasím, já myslím, že to jsou výmluvy. Ale chápu tě, proč to říkáš, jo? Já za tu dobu, já chci říci, že kdyby se někdo z vás tady našel a já mě to za 14 dní, za 3 týdny mi přinesl nějakou slušně napsanou recenzi, tak já ji bez problémů otisku, jo? V těch svých novinách. Já jsem se za tu dobu, jo, to berte jako konstatování. Já se jako zvláštní pozici, nekritika ani nederecenze, tady vlastně nepatří mezi autory, kteří se nějak vyslovují médií jako k práci jiných autorů. Tak já řeknu, co mě tak jako napadlo, za první mě napadlo, že vlastně ta literární kritika je jiná než ta kritika třeba výtvarná nebo hudební, no? Že ta kritika vlastně výtvarná, ta často funguje jako prostě pozvánka na výstavu, jo. A nebo že ta výstava je jako zajímavá, nebo jako pěkná, nebo jako není moc vyvedená, ale v podstatě nikdy to nemá takový jako ostrý lokty jako ta literární kritika. A hudební podle mě kritika zase často funguje na bázi nějakého jako fanouškovství, takového jako nadšení, jo, kterou v té literární kritice se také jako postrádá, což asi jsme zase u těch ekonomických věcí, které si myslím, že jsou důležitý, že prostě recenzenti musí psát jako hodně a z povinnosti a nemají na to čas, jsou unavení a tak dále. Tak už tady bylo hodně začíná hodně vysky romantice teda, že já spíš rozhodnu, že já si myslím, že to, že ta kritika nebo recenze nebo o tom říkat nemá tu odezvu těch čtenářů, tak je hodně daný pohledu i tím, že je vzdálená stylu těch čtenářů, že je to plný cel, který oni nerozumí, často řeší věci, které oni řešit nechtějí v knížkách, a když už je něco zajímá, tak je to, že si kritici nebo autoři někde rozbili pusu na nějaký besedě, nebo že se vás na to věc takhle seší, tak pravuje. A to jsou ty věci, které jakoby ty lidi vnímají tu literaturu, ale nevnímají tam tu kritiku, protože vlastně ta kritika nemá co říct.